Čauky. Dneska máme sobotu 5. Já jsem teď u babičky, večer jdu fotit monkey business do garáže. A když jsem sem jela, tak jsem si na zásilkovně vyzvedávala knížky, co jsem si objednávala na Kosmosu, protože tam měli nějaký velký letní slevy. Byly tam knížky prostě do stovky a s 50% slevou třeba a tak. A nebo jsem věděla, že si je budu dneska vyzvedávat a jednu z těch knížek tady chci začít číst. Tak jsem si řekla, že si to s váma dneska rozbalím. Ukážu vám, co tam mám. A pustím se tady rovnou do čtení, protože občas si šle teď lehnout po obědě. A já jsem trochu něco udělala. A teď si jdu číst semka na zahradu, půjdu si ještě udělat nějaký pití a jdu si trochu užít čerstvý vzduch. A jo, protože si ho přes týden v práci moc neužiju. Těch knížek je celkem 5 a i s poštovným a se všem všudy jsem neplatila ani 5 kilo. Nějakých 420 asi, což se mi zdá hodně dobrý, na to, že jsou to, na to, že jsou to fakt skvělý knížky a normálně dáte třeba 300 prostě za jednu. Tak tohle to jsou takové jako akce, kterých je třeba využít. Tu folii nechci úplně zničit, že bych ji použila ještě někdy na něco. Ji nechci úplně rozstřihávat. Jinak z banky uvidíte konečně po tom minulém fiasku nějakou ukázku. Jděte mi dolů, napište, jestli tuhle kapelu máte rádi, nebo jak se k ní stavíte. A tak. A teď ty knížky. Mám tady Kronos od Witolda Kombowicze, což je část jeho deníku a různý jako poznámky k deníku a tak. A zároveň tu mám i jeho deník, takže jsou to takové dvě knížky, které se i graficky, i textově doplňují a souvisejí spolu. Pak tady mám Kstat od Arnolda Grinberga, kterýho jsem četla Mateřská znamínka. Potkala jsem se s ním i osobně na Prague Writers Festivalu, na kterém jsem byla loni. Myslím, že jsem z toho dělala i nějaký video tenkrát, tak vám sem do karet dám, když tak odkaz, až ho najdu. Pak tu mám od Magdalény Placový anarchistu, na kterýho jsem tuhle koukala v práci a chtěla jsem se ho tam koupit. Jsem chtěla jít za plnou cenu, ale já mám, že jo, v práci 20% slevu, ale i tak by mě vyšla jakoby na dost a takhle mě jako takhle stála na Kosmosu asi 60 korun prostě. A pak tady mám ještě Tirzu, taky od Arnolda Grinberga. Tyhle ty dvě knížky, já jsem od tohohle autora nečetla, měla jsem od něj vlastně přečtení jenom ty mateřské znamínka, ale strašně se mi líbil styl psaní, používání, jako slovních spojení a tak. Takže když jsem ho na Kosmosu viděla, jsem si říkala, že bych si od něj mohla přečíst právě i něco dalšího a tohle mi přišlo jako dobrá příležitost. Jinak jsou to knížky, tohle je z Arga, anarchista je Torst, tohle je tuším zase Argo a toho Kombrovice vydal nevím kdo, taky Torst. Takže jsou to i knížky od nakladatelství, od kterých já čtu literatury poměrně hodně. Musím říct, že na tohle se fakt těším, to mě hodně zajímá. Ne, že mě ty ostatní nezajímaly, ale ty deníky mě zajímají dost. Teďkonc aktuálně chci začít číst toho anarchistu, protože je to úzká knížička, myslím si, že tady za to odpoledne bych ji mohla i přečíst. Z toho radost, je to jako pěkná hromádka vlastně. Za pár peněz a když si vemete, že tohle to všecko i s poštovným a se vším mě stálo nějakých 430 kaček. Nehledě na to, že jenom tahle ta samostatná knížka stojí skoro 4 kila, je prostě dobrý.
Takže si myslím, že využít tady tyhle ty kosmosové slevy se dost vyplatí. A dají se tam najít za mě skvělé věci. Tak já se jdu pustit do čtení a vy si teď užijte Monkey Business. Takový to, že v neděli se nedělá, tak to jako není úplně můj případ. Tak dneska máme neděli 6. A u nás je dneska táborský korzo, kdy se vytahujou stánky, krámky, ven na ulici, mají tam stánečky třeba i malý místní organizace a spolky, takže já tam jdu dneska stánkovat s Amnesty. Mám s sebou novou petici k situaci v Bělorusku. A ještě nějaký menší věcičky, teď mě možná ta letrkvětr přejede. Dám vám, koho by to zajímalo, ať se tady o tom teď nerozkecávám, odkaz dolů do popisku. Dneska tam stánkou asi 4 loďky. Pak se přesouvám. Uá, další auto. Pak se přesouvám k nám do univerzity fotit vernisáž fotografií tábora. A pak se přesouvám do divadla na Kafka Band, aha, což je kapela Jaroslava Rudiše, spisovatele. A pak asi přijdu domů, padnu a budu mrtvá a zítra do práce. Takže neděle hektická, teď ještě tady šlapu po schodech naší garážovou budovou. Pokusím se vám z koncertu asi nejspíš udělat nějaký krátký záznam, zbytek uvidíte. Fuj, jako fotky nějaký na Instagramu, odkaz máte taky dole v popisku. Tak a jdu stavět stánek. Čuky. Tak, já teď aktuálně mířím do Jordána. Nesu kytaru, tašku, telefon, foťáky a jdu do Jordána fotit koncert, market, and of army. Teď nevím, jestli jsem to řekla dobře, ale k tomu klipu, který vám ukážu, tak vám to napíšu, byste věděli, o koho jde. Já mám z toho ukázku. Kytaru nesu svoji, protože jsem kdysi na kytaru hrála, ale pak kvůli té artroze, kterou mám, tak jsem toho musela nechat, protože mě bolí ruce, bolí mě klouby a neuhraju to. Ale přijde mi škoda, aby se válela doma. A v Jordáně chodíme hodně jamovat a tak. A říkala jsem si, že by bylo fajn, když by tam jedna erární kytara byla. Protože teď se nám stalo, že tam byli kluci kytaristi a šli rovnou z práce a rozhodli se velice jako narychlo a kytaru sebou neměli, takže tam nesu tuhle tu svoji. Budu si do ní dávat nový struny, ladit. Tak koupíme asi nějaký erární trsátka, aby u ní byly. A jdu je tam tak jako vybavit, když už tam jdu. Teď vám každopádně ukážu
ten koncert a ještě nás toho čeká ten měsíc celkem hodně. U všeho budete. Přátelé, tahleta píseň, kterou vám chci zahrát, z mý nový desky, která před rokem a půl, už je, asi jo. A ta deska se jmenuje Stále nevěřím, ale tahle píseň Konkrétní čas. Čas utíká, rány hojí, čas je prýlek, když srdce bolí, čas umírá, spoustu odpovědí, všechno špatné i správné má na svědomí, čas v rukou má tu moc. Příběhy píše v každém z nás voláním o pomoc. On nepřivoláš, přijde vždy sám. Já, pánové, dochází mi baterka v telefonu. Takže rychle. To, co jste teďkonc viděli, možná uvidíte, úplně se nejsem jistá, jestli to dá před tohle kecání nebo po tomhle kecání, byl koncert v Jednotě a před Jednotou. Hrál Honza Váňa s jednou slečnou. Teď po mně nechtějte název ani slečny, ani následující kapely, protože mám v sobě celou flašku vína. Protože já piju jenom červený a v Jednotě měli celou láhev nenačatou. Načínali je kvůli mně. Takže já jsem se loajálně rozhodla, že tu láhev vypiju. Když už ji kvůli mně načali a nikdo jiný víno nepil. Všichni pili jako bílý nebo kafe nebo jiný drinky. Každopádně koncert vám dám teď tady po tomhle i otitulkovaný. Takže uvidíte, kdo hrál. Bylo to skvělý, hrozně jsem si to užila. Jo, jdu domů nadraná, lehce. Ale dneska jsem to potřebovala, protože je středa. 9. září, já jsem docela náročný den. Od začátku týdne to není úplně prdel. Mám jako pocit, že se nedaří nic tak, jak bych chtěla, tak, jak bych si přála. Je to takový jako dost... Napitel, cítím na sobě, že se mi střídá ta moje mánie, která fukovala teď do nějaký jako lehký až středně těžký deprese, čehož nejsem úplně jako odvázaná. Uvidíme, jak to bude zítra, s čím se probudím, neprobudím. Teď po tom všem víně je vlastně celkem fajn, ale jsem hrozně unavená. Těším se, že si doma lehnu. Dostala jsem ale za práci, protože jsem dělala z toho fotky. Z toho dnešního koncertu dělala jsem celý video. Dostala jsem knížku, ze které mám strašnou radost, protože je to věc, kterou jsem chtěla, kterou jsem si do Jednoty chodila tak jako průběžně číst a kterou jsem si dneska plánovala koupit. Je to tahle. Dávám sem fotku. Dostala jsem ji za práci, jsem za to hrozně ráda. Myslím si, že se do ní pustím velice brzo, protože je to věc, na kterou mám chuť. Dneska už ne. Zítra hodlám probrat fotky z dneška i ze včerejška. Chci si stříhat nějaký videa, jak pro vás, tak právě pro Jednotu. Ale dneska už nemám kapacitu na to prostě dělat. Nemám úplně dobrou náladu. Cítím fakt jako na sobě, že mi začíná takový jako těžší fáze, těžší období tady tým jako záležitosti a navíc jsem jako fakt nadraná. Ona flaška vína udělala svý. Takže teď každopádně ukázka pro vás a jedu teď na autobus a jdu spát. Asi. Zatím se mějte. Thank you.
Se vám hlásím poměrně dosti ovíněna. Je 10. to znamená druhý den po tom koncertě, který jste viděli teď. Já jdu dost netradičně, pardon, z Jednoty, kde byl dneska další koncert. Bylo to takový post hudební, hodně artový, poetický, hodně mlhový, protože jsem byl koncert hodně v mlze. Skvělý. V každém případě skvělý. Teď po mně fakt kapelu nechtějte, zase otitulkuju vám to do ukázky. Jinak oba dva ty koncerty vyšly už na YouTubeku Jednoty, který aktuálně spravuju, takže tady v kartách máte odkazy, na vám je tam. Vy jste se mohli podívat případně na něco celého. Před dnešním koncertem bylo i menší autorský čtení úvozovky poezie, spíš takových jako myšlenek, rychlotextů kamaráda právě členů té kapely. Já mám v sobě zase jako lahev a půl, jo, vína a do toho jsem míchala červený a bílý, protože červený jsem prostě vypila a pak už nebylo. Každopádně, co chci ještě říct, dneska máme čtvrtek a zítra, tedy v pátek, u nás začínají každoroční táborské slavnosti. Už jste z nich mohli vidět nějaký vlogy, myslím si, že z loňska a z předloňska. Zase semka do karet vám zkusím dát nějaký odkaz, až to najdu. Letos to bude hodně punkový ve smyslu toho, že to bude hodně netradiční, ne? Bude to takový, jak jsme všichni zvyklí, spousta věcí a akcí prostě nebude vzhledem k situaci, což nemyslím pochopitelný. I přesto bude ale spousta akcí, bude spousta koncertů. Je to tak jako různě napřesouvaný o historický tržiště, ohňovou show a šermířský vystoupení. Nepřijdeme, což mě těší. Já jsem chvíli přemýšlela nad tím, jak to udělám. A nakonec jsem se rozhodla, že z toho udělám samostatný vlog. Protože spoustu těch koncertů budu natáčet celoplošně a celočasově. A tak. Takže pak z toho jako vytahovat nějaký ukázky do tohohle vlogu mi přijde dost nesmysl. Takže vám z toho udělám takovej jako special krátký střih a potom vám ty samostatní celý videa nazdílím někde v kartách. Teď mi jede autobus, takže já jdu. Se mějte fajn a teď si užijte ukázku toho dnešního koncertu, protože tu vám sem ještě hodím. Meteorit. Mamka bydlela v domě, na který spadl meteorit.
Strejda se snaží říct něco o mamce. Ukazuje, kde si hráli. Tady jsem se narodil. Pozoruju, jak se ohně stoupají jiskry a mísí se s hvězdama. Tam někde je mamka. Zhasíná a padá na zem, jak meteorit. Děkujeme moc, my jsme post hudba. Tento koncert je první zastávkou na poslední legu našeho turné. Aktuální desce, která se jmenuje Není se na co těšit, vyšla loni na jaře a už skoro nemám čas nic říkat, takže tenhle song se jmenuje pořád stejný pláže. Díky, že jste přišli. Stejně končí a všichni se těší na další. Se vším s kulturou a s takovýhlema věcma bude vypadat v říjnu, protože se zase začíná drobet něco dít, začínají se asi zase plánovat nějaký příkazy, zákazy a takovýhle jako srandy. Takže uvidíme, jak to bude vypadat s nějakou kulturou a tak. Mám tam jako naplánovaných strašně věcí. Jsou tam nějaký koncerty v univerzitě, je tam nějaký divadlo, měli bychom mít Tabuk, což je knižní festival tady náš, třídenní, skoro čtyřdenní, tak to jako doufám, že všechno proběhne, nebo že aspoň něco z toho proběhne, pokud jako politici dají. Doufám, že jste si se mnou tohle září užili, že jste si svoje září užili. Já to tímto ukončuju. Doufám, že se vám ten vlog zase nějakým způsobem líbil, že vám to něco přineslo. Pokud bude Tabuk, což doufám, že bude, tak ho určitě uvidíte v říjnovém vlogu. Já tam teda budu stánkovat s Amnesty.
Ale i tak bych si to chtěla projít, už je známý i program, takže já tam mám vybraný nějaký akce, který bych chtěla vidět, kam bych chtěla jít. Zároveň to potřebuji taky trochu nafotit, takže prostě trochu někde bych být jako potřebovala, takže to máme jako... time management funguje, všechno jako šlape, jak má. A doufám, že nám to všechno vyjde, tak jak si přejem, protože kdybych to měla zase všechno přeorganizovávat, rušit a tak, tak bych byla dost nasraná, dost by mě to mrzelo. Uvidíme, no, jak to všechno bude. Vy se každopádně opatrujte, držte se, užívejte, pokud a dokud to jde. A uvidíme se, doufám, brzo u dalšího videa, i když je fakt, že teď na to není moc čas, není na to moc prostor z určitých důvodů. Ale ono se to zase nějak srovná a vytříbí. Tak jo, tak se mějte úžasně a zatím ahoj. Tak, to byl zářijový vlog. Vidíme, jak to se vším s kulturou a s takovýhlema věcma bude vypadat v říjnu, protože se zase začíná drobet něco dít, začínají se asi zase plánovat nějaký příkazy, zákazy a takovýhle jako srandy. Takže uvidíme, jak to bude vypadat s nějakou kulturou a tak. Mám tam jako naplánovaných strašně věcí. Jsou tam nějaký koncerty v univerzitě, je tam nějaký divadlo, měli bychom mít Tabuk, což je knižní festival tady náš, třídenní, skoro čtyřdenní, tak to jako doufám, že všechno proběhne. Nebo že aspoň něco z toho proběhne, pokud jako politici dají. Doufám, že jste si se mnou tohle září užili, že jste si svoje září užili. Já to tímto ukončuju. Doufám, že se vám ten vlog zase nějakým způsobem líbil, že vám to něco přineslo. Pokud bude Tabuk, což doufám, že bude, tak ho určitě uvidíte v říjnovém vlogu. Já tam teda budu stánkovat z Amnesty, ale i tak bych si to chtěla projít, už je známý i program, takže já tam mám vybraný nějaký akce, který bych chtěla vidět, kam bych chtěla jít. Zároveň to potřebuji taky trochu nafotit, takže prostě trochu někde bych být jako potřebovala, takže to máme jako... time management funguje, všechno jako šlape, jak má. A doufám, že nám to všechno vyjde, tak jak si přejem, protože kdybych to měla zase všechno přeorganizovávat, rušit a tak, tak bych byla dost nasraná, dost by mě to mrzelo. Uvidíme, no, jak to všechno bude. Vy se každopádně opatrujte, držte se, užívejte, pokud a dokud to jde. A uvidíme se, doufám, brzo u dalšího videa, i když je fakt, že teď na to není moc čas, není na to moc prostor z určitých důvodů. Ale ono se to zase nějak srovná a vytříbí. Tak jo, tak se mějte úžasně a zatím ahoj.